A nasleduje naša najobľúbenejšia sekcia. Ako dobre sa my poznáme. Tak sme si vytvorili 3 vety z nášho života. Jedna je pravdivá a 2 z nich sú klamstvo. Takže som zvedavá na čo odpovede. OK, tak idem? per to do mne. Takže poďme na to. Prvýkrát som cestovala lietadlom v 8 rokoch. Moje birmovné meno je Klára. Na dovolenke sa mi zlomil malíček na nohe a po čase zrástol do zvláštneho tvaru. Jako, nemůžu říct, že jsem si úplně jako 100% jistá, ale my už jsme spolu jakoby bydleli a tak, takže si myslím, že prsty na nohách má všechny rovné, ale zase je to takové detailní, že jako bych i řekla, že se to možná stalo. I když teď jak to říkáš, tak já fakt nevím, protože něco mi to říká. Sakra. Jako, vím, že jsi brzo cestovala letadlem, ale nevím, jestli to nebylo ještě dřív než v 8 rokách. Takže... 8 rokách. Já jsem původně chtěla dát tu 1, teda jakože tu první větu, že to je pravda, že jsi cestovala letadlem v 8 letech, ale teď já fakt nevím, ale zachovám tu 1. Řeknu, že to je pravda. I když nevím, jestli ti nebyly 3, když jsi poprvé cestovala letadlem. Zůstanu u toho letadla.